Jsme na sídlišti Rostily a jsme blízko rušné komunikace. Podle této komunikace je v současnosti izolační zeleň a ta zeleň se nachází i na protihlukovém valu. Nový metropolitní plán nezná pojem izolační zeleň a do tohoto území umísťuje stavební bloky. V modernistické struktuře, což je sídlišní výstavba, tak stavební blok není definován, není definována jeho velikost. Což potom znamená, že veškeré to území, kde ten stavební blok je vymezen, může být zastavěn. Dalším problémem, který nás trápí, je možnost zástavby zdejších parkovišť, na kterých jsou naplánovány stavební bloky. Celý metropolitní plán má problém s veřejnou vybaveností, neboť současnou veřejnou vybavenost definuje pouze bodem. A to může vést k tomu, že pozemek například v této škole může být zastaven. Určení výšek metropolitním plánu je naprosto nevhodné pro sídlištní zástavbu. Na sídlišti se střídají vysoké domy s nízkými budovami například škol, školek nebo obchodů. Čtverec o straně 100 metrů tohle nemůže postihnout. Problémy metropolitního plánu se netýkají jenom sídlišť, týkají se každé městské části. My v Arni se proto píšeme připomínky a vy je od 27. června můžete podávat s námi.